Michale, moje první otázka zní, trať od posledních let doznala pár menších změn, co na ně říkáš? Je pravda, že oproti loňským letům tratě je jiná, střední pasáž na střední louce doznala větších změn, spodek zůstal skoro stejný, až na jeden detail po startu vlastně se jede delší rovina, využila se ta mulda ve středu louky, která se jezdí víckrát, pak to zůstalo stejné a ten střed je jiný, je těžší, jsou tam dva výjezdy navíc, jsou to těžké výjezdy, jsou to dynamické výjezdy a horní louka úplně je zkrácená vůči větší koncentraci diváků do toho středu, takže trať je těžká, trať je spravedlivá, uvidíme, jak bude povrch, jak bude vypadat vůči počasí, ale určitě je pro všechny stejná a těším se, až se vyzkouší na prvním závodě v neděli. Jaké výsledky můžeme očekávat od svěřenců? Tak vzhledem k tomu, že to je světový pohár doma, tak já věřím, že ty výsledky budou co nejvyšší. Já osobně věřím juniorské kategorii, jak klukům, tak holkám. Věřím, že tam máme největší šance na úspěch, na medailový úspěch. Obzvlášť junioři, které tady máme, si myslím, silné, ty ročníky 2-3. Tak tam jim věřím opravdu, že by mohli atakovat stupně nejvyšší a i juniorkám věřím, že by to tam mohlo cinknout. Ostatní kategorie uvidíme, jak se ten závod bude vyvíjet a jak bude velká konkurence a věřím, že na domácí trati všichni za sebe vydají maximum a udělají své jedny z nejlepších letošních výsledků. Cyklokrosová sezóna byla hodně omezená vzhledem ke covidu. Jak pro reprezentaci, tak i vlastně pro klubové ježdění, nejen v České republice, ale vesměs v celé Evropě. Jak třeba fungovala reprezentace, nebo dostali se někam na výjezd? Je pravda, že letos ta sezona je komplikovaná, je to pro všechny něco nového, je to něco nového pro nás trenéry, je to něco nového pro závodníky. Nikdo jsme se s tím nesetkali, nikdo jsme to neznali, takže i ta příprava byla taková odlišná. Věřím tomu, že jsou všichni připraveni 100% tak, jak mohli a někteří závodníci z reprezentace využívali startu venku, ať v Belgii, ať ve Švýcarsku, hodně si využívali závody v Polsku a věřím tomu, že všichni udělali maximum pro to, aby se dobře připravili a využili závodu, které poskytlo zahraničí, dokud to taky bylo možné. Jaké pasáže na trati by mohly rozhodovat o výsledkách? Jsou tu nějaká místa, kde by závodnímu nabrat hodně velký náskok, nebo ba naopak, kde by mohlo hodně ztratit? Tak těch míst je tady určitě víc. Samozřejmě závod se bude asi rozhodovat úplně ve svém závěru a ty místa jsou to asi ty nejtěžší místa, které jsou na trati, ať za druhými schody, anebo za překážkami, kde může být i drobná výhoda těch závodníků, které dokážou schody skočit a nestratit tak rychlost, nerozbíhat se po přeskočení těch překážek vlastně a tam by mohl být zlomový moment závodu a do cíle už to není od tam těch míst daleko. Kdyby si měl charakterizovat jedním slovem nebo dvouma slovama tuhle tu trať, co by to byly za slova? Dynamická, těžká a spravedlivá.